Piráti pro Soběslav jsou tady už 4 roky. A co jste tady celou tu dobu dělali? Každý rok jsme uklízeli odpadky a zbavili tak Soběslav několika černých skládek. Z opozice jsme se snažili kontrolovat, zdali je všechno v pořádku. A to i bez účasti v kontrolním výboru. Na jednání zastupitelů jsme byli celé 4 roky aktivní a předložili jsme více jak 10 vlastních návrhů. Například vytvoření městské datové sítě nebo zavedení Wi-Fi na náměstí. Architektonickou soutěž na řešení centra města. Protizáplavová opatření. Cyklostezky. Vytvoření digitální technické mapy města. Zákaz herních kutů. Zavedení participativního rozpočtu. A návrh na otevřenou radnici, který měl zavést transparentní účty města a rozklikávací rozpočet. Naše návrhy ale vždy skončily koš. Jsou-li vám naše návrhy sympatické, dejte nám druhou šanci. Nejsme vedle, víme jak na to.